ale musím pořádně hupsovat. A hupsí, jauvajs. Jo, nevadí, zkusím to znovu. Jak to říká Faninka, když se ti hned něco nedaří, nevzdávej to, Filipku. Tak a hups, jauvajs. Já se asi musím vzdát. Nejde to, nedokázal jsem to. Asi nejsem šikovný, ach jo. Ahoj děti, nevíte, kam to chce Filipek hupsnout? A proč vůbec chce někam hupsat? Ahoj, Filipku. Ahoj, Lucko. Jo, a ahoj, školkáčci. Nebojte se, já na vás nezapomněl, ale mám teď moc práce. Musím zkoušet hupsat. A proč, prosím tě? Je, a proč máš ta křídla? Jsou to křídla, nepletu se? Nepleteš se, jsou to křídla, protože já chci lítat. Až hupsnu dost vysoko, pak to poletí samo. Jenomže mi to zatím ani trošku nejde. Ani s křídly, ani bez nich. Ach jo, vůbec to nechápu. A proč chceš lítat? Skřídkové přeci nelétají. Teda jenom ti vzdušní. A to ty nejsi. Ty jsi skřítek z fanfárie. No, protože chci udělat radost Fanince. Říkala mi, ty jsi ale pěkný ptáček. Ta Fany je ale mazaná. No, a můžu ti říct, že jsi pěkný ptáček i bez lítání. To se totiž říká, když někdo zlobí, víš? Co, zlobí? Já nezlobil vůbec ani trochu. Já si jen nechtěl uklidit hračky a tak jsem je zastrkal pod postel. A to není zlobení. No nevím, asi si Fany přece jen trošku pozlobil a proto ti řekla, že jsi pěkný ptáček. Jo, ale já bych byl raději létající ptáček, než zlobící, když mám ta křídla. Ptáček nebo letadlo, to je mi jedno. Já chci lítat, juhu! Tak budeš lítat, a vy s námi. Dneska si totiž představíme další povolání, neboli profesi. A když chceš lítat, Filipku, tak si sestavíme... Pěkného ptáčka? Ne, ptáček přeci není povolání. O, to byla legrace. Kdo nepracuje jako ptáček? My si budeme hrát na piloty a pilotky. Juhu! Ale až po první pohádce. Školkáčci, letíme! Hop, fan! Zdraví vás pilotka Lucka a kapitán Filipek z letecké školky nejodvážnějších pilotů, které se říká Hop, fan! Letíme! Nejrychlovatější stíhačkou Hop, fan! Filipku, drž si pořádně svou hopfanovskou čepici. Svištíme mezi oblaky. Je, Lucko, podívej. Tyjo, stíhačka. Měla si pravdu. Letí opravdu moc rychle. Teda, opravdický pilot. Toho musí strašně moc umět. Že jo? To bych řekla, že ano, protože pilotovat letadlo není žádná hračka. Musí zvládat skoro všechny sporty. Mít fyzičku, být zdatný, otužilý, zdravý, pravidelně cvičit. Jo, jo, protože aby mu letadlo neuletělo, aby ho doběhnul, pak aby pevně udržel volant, že jo? Ano, tedy až na to, že tomu volantu se říká knipl. Knipl. No a s ním pilotuje letadlo. A nejenom to, musí umět s tím letadlem i jezdit po zemi, třeba po přistání, na letišti. No. A dokonce, představ si, Filipku, musí umět s tím letadlem i zacouvat. No, tak to je jasný, že jo? A co ještě pilot musí umět? No, musí umět tak trochu předpovídat počasí, aby věděl, jak letět. Protože třeba ve Vánici se lítá jinak, než když svítí sluníčko. A věděl by pilot, jak se v kouzelné školce lítá do pohádky. Tak to vím já, až řeknu připravit ke startu.
tak všichni zavoláme Hop Fun. Domluveno? Jasňačka. Tak pozor, připravit ke startu Hop Fun do další pohádky. Že nevíš, na jaké povolání jsme si hráli minule? No nevím, na námořníky? Ne, na námořníky ne, zkus to znovu. Holky a kluci, pomozte mi, pamatujete si to? Je, to se ví, že pamatují, podívej. Aha. Hráli jsme si na zahradníky. Ano, už si vzpomínám. Přikrývali jsme česnek peřinou, aby nám nezmrzl. Přesně tak. Ale nebyla to opravdická peřina, ale taková jiná, z větviček. A taky jsme sázeli rajčátka. A já už se nemůžu dočkat, co jste nám nakreslili. Verunka nakreslila tuhle krásnou zahradnici, která sází mrkvičky. A podívej, má zelené šaty, jako nosí Faninka. Ano, hleď. A Samík z Valašského Meziříčí poslal svého zahradníka. Tam mu to krásně roste. A tady zahradničíme my. Nakreslila nás Anička Macounová z Plzně. Je tam i František s Faninkou. A podívej, Dan Hodek z Rostok nakreslil zahradníka se svojí zahradou. Dále tady máme tenhle krásný obrázek s tulipány od Markétky Matouškové z Nového Strašecí. A sází mrkvičku a možná i srdíčka. Ano, a podívej, Julinka Daňková zalévá kytičky. Ty jsi šikovná, Julinko! A tohle je obrázek od Ondry Plachého ze Smečna. A je tam František, vidím ho. Ano, správně poznal jsi. A mrkvičky sází Sofinka Bradáčová. Mrkvička, mňam. Mňam, ta je dobrá a zdravá. Tohle je zahrádka od Toníka Suchánka z Otrokovic. Lucko, a nezapomeň, že máme ještě knížku pro některého ze školkáčků. A máš pravdu, Filipku, jdeme na to. Ano, a šťastlivcem se dneska stává a knížku dostává Matěj Řezníček z Kluč. Za tenhle obrázek blahopřejeme. Gratulujeme. A těšíme se na další obrázky. Namalujte nám piloty, pilotky a mějte se fanfárově. Ahoj. Ahoj.